V dnešní hodině programování ve Scratchi pro žáky 5. třídy si ukážeme, jak vykreslit takovýto strom a potom z toho jednoho stromu les. Spusťte si Scratch, studio, které naleznete na této adrese a projekt 25, projekt Pan Brouka. Tak, já ukážu, jak budeme vytvářet ten strom, tak podívejte se, strom je ve skutečnosti jenom jakási čárka a potom tečka. Takže to, co jsme tady používali, tak tímto způsobem budeme vytvářet stromy. Já jsem přihlášen ve Scratchi, mám otevřený tady ten projekt a my teď vykreslíme tedy ten strom, takže řekli jsme, že je složený z tečky, což bude ta koruna. Takže to už si vzpomenete, že jsme si vytvořili můj blok, nazvali jsme ho tečka. A nastavili jsme, aby ten strom měl pokaždé jinou, jinak velkou korunu, tak aha, my už ho tady máme připravený, tečka, takže pero zapni, pero vypni a to je vlastně koruna. Pokud tady nastavíme si, aby ty stromy měly všechny stejnou šířku, tak můžeme vyzkoušet. Tak, samozřejmě by to chtělo ještě tu barvičku zelenou, aby to byl opravdu strom. Tak mu dáme tady tu zelenou barvu. Tak, 20 je málo, tak já mu dám třeba 40 a můžeme vyzkoušet, když vykreslíme tečku, tak je to ta koruna toho stromu. Tak, jak vykreslíme ještě... Takže to by byla ta koruna. Teď potřebujeme tady ještě mít předtím ten kmen. Takže asi bychom začali prvně kmenem. Prvně vykreslím čárku a potom vykreslím korunu. Takže já si vytvořím svůj blok strom. Tak, mám svůj blok strom. A, nebo scénář strom. A v tom stromu my si nastavíme tloušťku pera, budeme kreslit prvně ten kmen. Takže já si tady vypůjčím tyto příkazy. Takže nastavíme si nejprve tloušťku pera pro ten kmen. Tak já si tady nastavím, ten kmen bude určitě užší, tak 5. Barva kmene bude do hněda, takže nějakou takovouto. A vykreslíme teď pero, zapneme, takže zapneme pero, vykreslíme čárku, takže půjdeme dopředu o nějakých, dejme tomu, 40 kroků a potom, takže jenom vyzkoušíme, tak podívejte se, strom, takže vykreslil mě zatím ten kmen. A teď vykreslí tu tečku. Takže teď mu jenom přidám, tady ještě vykresli tečku. Samozřejmě musí kreslit touto barvou, takže já si tady tuto barvu takhle vezmu, tady ji nepotřebujeme. Změníme barvu na zelenou a vykreslíme z mých bloků, vykreslíme tečku. Tak, můžeme vyzkoušet. Tak, vykreslil, ale já jsem si tam nedal ani tu šířku toho pera, takže takto. Takže, nastavíme tloušťku pera 5, to je pro ten kmen, barvu hnědou, pero zapneme, půjdeme dopředu 40 a nastavíme teď barvu na zelenou, nastavíme si tloušťku pera na 40 a vykreslíme tečku. Tak, můžeme ještě jednou vyzkoušet. Tak, teď už vidíte, že máme strom. No, stejným způsobem bych teď mohl ten strom samozřejmě vykreslovat tady na různé pozice, takže bych měl těch stromů několik. Pokud bych chtěl, ale aby měli různou velikost té koruny, tak bych tady už jenom nenastavil tloušťku pera na 40, ale vzpomeňte si, používali jsme nástroj náhodné číslo, takže já si vyberu z operátoru náhodné číslo, a bylo by to třeba od 30 do
50, ať ty stromy jsou různě velké. Takže můžeme znovu vyzkoušet, takže vykreslím první strom, vykreslím druhý strom, vykreslím další a všimněte si, mění ty stromy mě velikost té koruny. Pokud bych chtěl změnit i šířku kmene, tak bych nastavil samozřejmě náhodné číslo pro tloušťku toho kmene, která by se pohybovala zase v nějakém rozmezí. My tady máme třeba 5, tak od 5 do 10. No a to by bylo asi tady k této části všechno. Takže pokud se podíváme, máme vykreslený strom a máme i vykreslený celý les. Samozřejmě, pokud bych chtěl teď, aby ten les se vykreslil sám, tak bych tady v tom hlavním programu musel říct, výborně, a teď tady opakuj 100krát a vždy běž na náhodnou polohu. Můžeme to zkusit, takže já si tady nastavím opakuj, dám těch stromů třeba 20, budeme vykreslovat 20 stromů. Vyberu si, že budu kreslit, že skočím na náhodnou pozici, takže skoč na náhodnou pozici a vykresli strom. Takže v moje bloky vyberu si strom. Tak, můžeme vyzkoušet, co to provede. Tak, mám zde 20 různých stromů. To by bylo vše. Ještě vám ukážu teda, jak vypadá ten scénář pro ten jeden strom a jak vypadá pro ten kmen, který tam započítáme. Nemám zde už tedy tu část s tím opakováním, ale to už zvládnete určitě sami. Rozloučím se s vámi adresou, kde naleznete další videa do informatiky, ale i do matematiky a do fyziky. A příští hodinu už se posuneme do třetí kapitoly a zde už si budeme hrát s postavičkami. Mějte se pěkně a naschledanou.